boxu muž je směřován také Darkolva ze stáje Joli s Martinem Laubem. Desítka Ile Jones ze stáje Protendon Hulínský s Vendulou Korečkovou a stále ještě zbývá jednička Maverana. Ostatní už by měli být zavedeni, takže i trojka Orpheus už je v boxech. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl pátý dostih dnešního programu 27. ročník memoriálu Vlastimila Smolíka. Rovina první kategorie na 2400 metrů odstartován. Aktéři poprvé míří do prostoru cílové roviny. Konsoliduje se pořadí i tempo. V čele dostihu podél bariéry Maverana na druhé pozici Faliraki, za ní pak také favorit Francimor ve druhém sledu, dále z nějšku čtvrtý Darkolva. Na páté pozici je tam uprostřed pole Kakofonu, pod ním na bariéře šestý Orpheus a v zadní části pole jsou Bonis, Edremy a Ile Jones. Aktéři budou poprvé probíhat cílovým prostorem za vedení klisny stáje doktorky Eviny Sleníkové Maverany s jockeyem Miladem Zatloukalem v sedle. Na druhé pozici se Jaromír Šafář umístil s favoritem Francimorem. Třetí pak následuje Faliraki pod Janem Wernerem. Aktéři jsou v nejspodnější části mostecké dráhy 1600 metrů do cíle na čtvrté pozici za Faliraki. Je tam pak Orpheus s Petrem Foretem, pátý následuje Darkolva s Martinem Laubem. Šestý je Kakofonus pod Martinou Havelkovou, na sedmé pozici bude naproti lehlou rovinu vybíhat Bonis s Jiřím Palíkem. V zadní části pole za Bonisem jsou pak Ile Jones s Vendulou Korečkovou a pole uzavírající Edremy s Radkem Koplíkem. 1200 metrů do cíle koně mají za sebou v poměrně poctivém tempu, polovinu trati v čele stále Maverana před dvojicí Francimor Faliraki, na čtvrté pozici drží bariéru Orpheus, za ním pak vnějškem pátý Darkolva šestý, také druhou stopou Kakofonus, na sedmou pozici se posunula Ile Jones, osmý je teď Bonis a devátý v kontaktu s ostatními uzavírá pole Edremy. Kilometr do cíle koně míří nakonec protilehlé roviny. Od startu ve vedení Maverana, druhý je tam za ní Francimor, třetí vnějškem Faliraki. Na čtvrté pozici se drží stále Orpheus, na páté je tam pak Kakofonus, šestý následuje Darkolva, na sedmou pozici se dostala na protilehlé Ile Jones, ale je tam s ní Bonis, pole uzavírá teď se ztrátou dvou délek na koně před sebou Edremy. Aktéři jsou v polovině oblouku před cílovou rovinou a do čela dostihu už se přes Maveranu posouvají jak Francimor, tak vnějškem také Faliraki. Dále se tam snaží vnějškem útočit i Darkolva, posledních 400 metrů do cíle. Cílová rovinka memoriálu Vlastimila Smolíka, v čele dostihu je to Francimora Faliraki. Za nimi na třetí pozici se vyvezl Kakofonus, dále je tam i Bělouž Darkolva, pátý je Orpheus. Koně 200 metrů před cílem a stále duelo vítězství mezi Francimorem a Faliraki. Faliraki v modrožlutém, Francimor v bílozeleném. Faliraki teď jde dopředu a odchází od Francimora. Ne, ten se ještě znovu dostává do hry. Je to ale Faliraki o půl tři čtvrtě délky. Faliraki první, Francimor druhý. Třetí Kakofonos, čtvrtý Darkolva a pátý Bonis. Viděli jsme dnešní pátý dostih, 27. ročník memoriálu Vlastimila Smolíka. Zatím neoficiálně v tomto dostihu zvítězila klisna číslo 9 Faliraki s jockeyem Janem Wernerem. Prosím pozor, kůň číslo 9 Faliraki byl vybrán k antidopingové kontrole. Ještě jednou opakuji, kůň číslo 9 Faliraki vybrán k antidopingové kontrole.